Canada. v Kanadě. This is the first of 5 presentations this weekend. Tohle je první z 5 prezentací tento víkend. Let's begin with a word of prayer. Pojďme otevřít modlitbou. Holy God, we thank you Svatý Bože, my ti děkujeme, that you might guide, direct and bless us že nás vedeš, směřuješ a žehnáš nám. as we study your word, Jak my studujeme tvé slovo as we see prophecy unfolding before us, a jak vidíme proroctví se otevírat před námi, as we try to better understand what's in your mind, a jak se snažíme lépe porozumět, co je v tvé mysli. we pray for wisdom Modlíme se o and moudrost collective understanding a kolektivní porozumění. in Jesus' name. V Ježíšově jméně. Amen. Amen. I can't hear you too well, Shemaine. Just let you know. Neslyším tě dobře, Šimén, jenom ti dávám vědět. I don't know how many of us here have watched the 9 presentations that were done recently in Slovakia. Nevím, kolik z nás tady vidělo prezentace, těch 9 prezentací, které byly udělány na Slovensku. Just put your hand up if you haven't watched them all, Dejte ruku nahoru, pokud jste je neviděli všechny. and put your hands up if you haven't watched any. A dejte ruku nahoru, pokud jste neviděli žádné z nich. Okay, so most people have watched at least some of the studies. Dobrá, takže většina z lidí aspoň viděla pár z těch studií. I don't know what impression you got when you did watch the ones that you saw. Nevím, co jste si mysleli o těch prezentacích, které jste viděli, But some of the feedback that I got ale nějakou tu zpětnou vazbu, kterou jsem dostal, was that the pace of the conversation bylo to, že ta rychlost té konverzace, was what I would describe as fast-paced. že to bylo to rychlé. Too fast for many people. Příliš rychlé pro spousty lidí. So I originally had I think 3 presentations here, but it's gone to 5. Gone to 4 and then a Q&A. Měl jsem tu původně 3 prezentace, pak to šlo na 4 prezentace a otázky a odpovědi. So I wanted to take an opportunity here to review some of the material that was discussed in Slovakia. Takže chtěl bych tady zopakovat nějaké té věci, co byly probrány na Slovensku, To try to get the people here in person up to speed and people who are listening online. snažit se lidé, co jsou tady, jakoby dostat k té správné rychlosti a také ty, co jsou online. I think it's really important if you're interested Myslím, že opravdu, to really understand what's going on in the movement. myslím, že je opravdu důležité, pokud máte o to zájem, abyste porozuměli tomu, co se děje v hnutí. You will have gathered now Sešli jste se teď, that a singular study, a singular viewpoint is not being promulgated, it's not being pushed upon the movement as in the past. a že jednotné studium není tlačeno do popředí hnutí, jako to bylo v minulosti. The way that I have chosen to deliver this message, the Sunday law message, is very different to what we've done in the past. Způsob, jakým jsem se rozhodla přinést tady to poselství nedělního zákona, je to uděláno jinak, než to bylo uděláno v minulosti. When I spoke about the Slovakian camp meeting, Když jsem mluvil o slovenském camp meetingu,
there were 9 presentations that were done, Bylo tam 9 prezentací, které byly udělány, which were the ones that I just asked you about. což byly ty studia, na které jsem se právě vás zeptal. But the weekend before that camp meeting, I and a group of other members were in Slovakia. Ale víkend před tím kempovým setkáním já a další členové hnutí jsme byli na Slovensku And we had 3 studies a together. měli jsme 3 studia společné. They're all online, but they're separate to the 9 studies that I mentioned a moment ago. Jsou všechny online, ale jsou oddělené od těch 9 studií, které jsem zmínil před chvílí. I don't know how many people have watched those 3 presentations. Nevím, kolik z vás vidělo tyto 3 prezentace. Out of those 3, in fact, out of the 12, if you put them all together, the third presentation I think is the most important. Z těch 3, nebo ve skutečnosti z těch všech 12, ta třetí prezentace je nejvíce důležitá, bych řekl. Is it number 4? Je to číslo 4? Okay. Ano. Oh, sorry. Yes, that's yeah. Because I knew I did 3 presentations. The first one was too long, so it got split into 2. So it would be the 4th study. Ano, je to tak, je to 4. studium, protože ta první přednáška byla dlouhá, takže se rozdělila na 2 části, takže to bude 4. prezentace tedy. So it's the Slovakian weekend. Takže na tom slovenském víkendu And it's study number 4. to bylo studium číslo 4. And the reference passage was Hebrews chapter 8. A ta reference, ta pasáž bylo Židům kapitola So the 8. context of that study was a question that was asked of me several months ago. Takže kontextem toho studia byla otázka, na kterou se mě někdo zeptal několik měsíců předem. Which people felt that I had avoided answering. A lidé měli pocit, že jsem se vyhýbal z odpovědí. And it's connected to the subject of diet. Ale to je spojené s tématem diety. So the question was, if I can paraphrase it, what am I supposed to eat now, or what am I allowed to eat now? Takže ta otázka zněla, co teďka vlastně můžu jíst. And I explain my reasoning in this study. A já jsem vysvětlil to, jak tomu rozumím v tomto studiu. And what I want to say in connection to the subject of Revelation 17 A co chci říci s tím tématem zjevení 17, but specifically in connection with the dissemination or our understanding of the Sunday law issue, ale hlavně to je v porozumění věci ohledně nedělního zákona. and the reason why we're doing it this way, if I can put it like A that, důvod, proč to děláme tímto způsobem, pokud to tak mohu říci, is because I think je protože si myslím, the time period in which we live ten čas, ta doba, v které žijeme, demands that each of us individually and collectively have a level of maturity. je od nás třeba, jak individuálně, tak kolektivně, abychom měli určitý stupeň dozrálosti. Nebo zrálosti. So if I say the same thing in a slightly different way, Pokud řeknu to stejné trošku jiným způsobem, I don't think it's fair for you nemyslím si, že je to férové pro vás, to be spoon-fed information. abyste dostali informace s I think it's lžičkou. important that Myslím, že je důležité, competent teachers stand before you and share what they understand.
aby schopní učitelé stáli před vámi a sdíleli s vámi to, čemu oni rozumí, but I think it's important that you as an individual are able to make decisions for yourselves. ale myslím si, že je důležité, aby vy jako individuální lidé jste byli schopni si dělat rozhodnutí sami za sebe. That study was about food, Tohle studium bylo o jídle and that was the conclusion of that study based upon Hebrews chapter 8. Byl to závěr toho studia založený na Židům kapitole 8. But I think it applies equally to the subject of the Sunday law. Ale myslím, že stejně tak se to dá i aplikovat na předmět nedělního zákona. That we're not going to have a lead figure stand before you and say, this is the truth. Nebudeme mít před námi vedoucího člověka, který řekne, tohle je pravda. Perhaps another way to describe it Nebo jiným způsobem, jak to vysvětlit, is that all the background jostling that's happened in the past, je, že všechno to pozadí, co se stalo v minulosti, discussions, perhaps disagreements, ty diskuze nebo nesouhlasy, all those things that you would never see normally, všechny tyto věci, které byste normálně neviděli, I want to make, at least to make it more transparent, if not totally transparent. chci, aby to bylo více transparentní, pokud ne totálně So transparentní. that you become participants in the collective understanding of what we believe is Abyste true. se stali těmi členy nebo těmi, teď mě vyšlo slovíčko toho ohledně té If you don't want pravdy. to do that and you just want to come along for the ride, that's your right. Pokud nechcete toto dělat a jít jenom nechat se vést, to je vaše právo. I'm not saying there's anything wrong with that, A neříkám, že tam je něco špatného s tímto, but I think you deserve more. ale myslím, že si zasloužíte více. It'll cost you more, Bude vás to stát více and it's not that easy a není to tak jednoduché to be part of the decision-making process. být součástí toho rozhodování, toho You try to procesu understand rozhodování. what is right and what is wrong. Když se snažíte porozumět, co je správné a co je špatné. So in a group this size, often we'll get about 3 or 4 people that speak, and the rest of you won't say anything, or won't say much. Takže když se někdo rozhoduje, tak většinou máme 3-4 lidi, co mluví a zbytek toho moc neříká. That's what happens normally. To je to, co se děje normálně, But I always try to invite people to participate. ale vždy se snažím pozvat lidi, aby se If I ask zapojovali. you by name, if you want to give some input, if you don't, just say no, there's no pressure. Pokud se vás zeptám jménem, a pokud chcete odpovědět, odpovězte, pokud ne, jenom řekněte. Není tu žádný tlak na nikoho. So you know that there have been 5 speakers in the movement over the last maybe 7 months now who have shared their understanding of the Sunday law question. Takže vy víte, že tu máme 5 mluvčích za posledních 7 měsíců, které sdílejí jejich porozumění ohledně nedělního zákona. Some of them disagree on major points. Někteří z nich nesouhlasí spolu ohledně velkých bodů. Others are much more aligned in their thinking, even though they may describe things differently. Další jsou možná více spojeny ve svém myšlení, i když vysvětlují věci trochu rozdílněji. I assume, I expect, Hádám, očekávám, that everybody here has listened at least once to all of those 5 speakers. že každý z vás slyšel aspoň jednou každého z těch mluvčích.
unless something has gone wrong, each of those 5 speakers will have taught at your local fellowship here in Canada. Pokud nic nebylo špatně, tak každý z těch učitelů učil ve vašem služebnictví a tady v Kanadě. And when I've reviewed the schedule of those speakers, I did check and all 5 claim that they have. A když jsem se podíval na tu rotu těch učitelů, tak všichni tvrdí, že tomu tak bylo, že učili. So I'm hoping you'll have at least some familiarity with what they are all teaching. Takže doufám, že všichni z vás jste trochu seznámeni s tím, co oni učí. If you have any questions or comments, just put your hand up or just shout out and I'll stop and I'll give you an opportunity to speak. Pokud máte nějaké otázky nebo komentáře, tak dejte ruku nahoru nebo zařvěte a já vám dám možnost, abyste mohli mluvit. I should have clarified this before. When they speak, did they need Tohle jsem měl říct si předtím. Pokud mluví, potřebují jejich vlastní mikrofon. If you want to say something, Maurice will come over and give you a mic to speak through, please. Takže pokud něco chcete říct, Maurice přijde a dá vám mikrofon. Does anybody have any questions at the moment? Maka? Má někdo nějaké otázky teďka? Oh, sorry, Jonathan, I didn't see his hand. So when you speak, remember that not to use long sentences because what you're saying now will be translated. Až budeš mluvit, pamatuj nedělat dlouhé věty, protože co budeš říkat, to bude překládáno. Okay. Můžeš? Oh, you're the one that's doing the work. Oh, sorry, Maka had her hand up. Oh, pardon, tak někdo jiný? I was just going to get you to list the 5, just so there's no confusion, the 5 speakers. Chtěla jsem udělat ten seznam těch 5 mluvčí, aby tu nebyl nějaký zmatek. Because we're talking about teachers, I'm not going to give them their titles. One of them is an elder. You're probably all aware of that. Protože mluvíme o učitelích, nebudu dávat tam ty tituly, protože jeden z nich je starší. Uděláme to dle abecedy. Yes, thank you. Okay, so that's the 5 speakers in alphabetical order. Takže to je těch 5 mluvčích dle abecedy. Any other questions? Jsou nějaké další otázky nebo komentáře? Okay, so I want to ask a question. Dobrá, takže chtěl bych se zeptat já na They're all saying otázku. something either slightly different or very different. Oni všichni říkají něco trochu rozdílného nebo úplně rozdílného. But there's one common thread that runs through all of the 5 speakers. Ale tu jedna základní věc, která jde skrze všechny ty mluvčí nebo ty učitelé. What is that? What is the thing that jako společná I guess věc? binds them all together, or they all have a common perspective on? Co je to, co je jakoby spojuje, nebo na co mají společnou perspektivu? Glory, have your hand up? Glory, měla si ruku nahoře? All 5 speakers speak about something about elections. Všech 5 mluvčích mluví něco ohledně voleb. So, I agree with what Gloria said. Souhlasím s tím, co Gloria řekla. It seems to me, Zdá se mi, and Gloria, a Glory, that what's common about what all of them teach
že co mají společného, co všichni učí, is the 2024 US elections. je 2024 volby ve Spojených státech. All of them have their study connected to that event. Všichni z nich mají svá studia spojeny s touto událostí, But they all have slightly different views. ale mají všichni tak trochu rozdílné pohledy. I have a question. Mám otázku. They all have these different views of the Sunday law issue as it relates to the US election. Oni mají rozdílné pohledy ohledně věci, ohledně nedělního zákona a spojení s volbami. They have different dates, as you all know. Také mají rozdílné datumy, jak That seems to víte. be the most obvious difference. Zdá se mi, že to je jeden z takových nejzřetelnějších rozdílů. So maybe if we could just list 4 dates. Takže možná, kdybychom mohli dát 4 datumy, Who'd want to have a go at that? kdo to chce udělat? I'm sure people here know. Jsem si jistý, že lidé vědí. July 18. 18. červenec, Sorry, 18th July. 18. červenec, 5th of November. 5. listopad, 17th of December. 17. prosinec, I'll put 25 on that one because it's the next year. Everybody knows that. 20. leden 2025, protože So to je they're the další 4 rok, to všichni dates vědí. that are in play, if I can say it that way. Takže toto jsou 4 datumy, které jsou ve hře, pokud to tak mohu We all říci. agree that each of those dates is connected in some way to the 2024 US election. Hopefully we agree with that. My všichni souhlasíme s tím, že každý z těchto datumů jsou spojeny a s volbami 2024. So this was, if I put the RNC, Takže toto bylo RNC. does everybody know what that means? Víte všichni, co to znamená? The Republican National, we'll call it a party that they had. Republikánská národní strana, kterou měli. The November was the actual election. Yes. A ten listopad, tak to jsou volby. Someone tell me what this December is. A někdo mi řekněte, co je to ten prosinec. Debbie? Debbie? Oh, let's put it on. Electoral College ratifying the election results. Takže je to ta Let's Electoral call it the College, ratification ty voliči, dáme tam ratifikaci of the election těch voleb, by the Electoral College. toho volebního kolegia. Does everybody understand what that is? We've discussed it numerous times in the movement over several years. Rozumíte tomu, co to je? My jsme to rozebírali několikrát v hnutí We za understand that in the United States it's not let. one person, one vote. My rozumíme, že Spojené státy, že to není jeden člověk, jeden hlas. They have this extra layer which complicates and distorts people's votes.
Oni mají tuto extra vrstvu, která komplikuje a distorts, nevím, co to je, lidský hlas těch lidí. I don't want to use the word distort because it has a negative connotation, but it Nechci použít toto adjusts. slovo, ale chci říci, že to upraví. And January? A leden? I can't hear. Who's Neslyším? speaking? Kdo mluví? The inauguration. Ta inaugurace. I don't know how to spell inauguration. Someone's going to help me. Nevím, jak se píše inaugurace. Někdo mi pomůže? Is that good? Je to tak dobré? The inauguration. Inaugurace. So, who thinks it's salvational? Takže kdo si myslí, If I spell it correctly? že je spasitelné, Is that nebo spelling good spasné, or not good? je to dobrý, je to správně Is the napsané? spelling okay? Je to napsané správně? I-N-A-U. Everything else is good after that? A všechno dalšího je správně? Is that better? Okay. Is it salvational if you get it wrong? Je to spasné, pokud to budete mít špatně? Tell me what you think. Řekněte mi, co si myslíte? So someone says, speaker one, whoever speaker one is, says it's July. That's the Sunday law. Takže někdo řekl, mluvčí 1, ať je to kdokoliv mluvčí 1, že je to 18. července a že je to nedělní And someone zákon. else says it's November. A někdo další říká, že je to 5. listopadu. So if we put it on a line that we're all sort of familiar with, Takže pokud to dáme na linii, kterou známe, I'll put three-way marks. dám sem 3 milníky, Sunday law, loud cry, close of probation. nedělní zákon, hlasité volání a uzavření milosti. And I'll do a dotted line to indicate the increase of knowledge. A dám sem tečkovanou takovou linii, aby to ukázalo zvýšené poznání. Very familiar. Jsme s tím seznámeni, známe to. So this way mark here, Takže tento milník tady, I didn't include, I can't remember the date, but the month is August, which was the Democrats' national convention. I didn't include that, but we could have done. nedal jsem tam datum, že tam je ta demokratská The only reason I národní is because I don't think any strana, of these ale nedal five jsem to tam. speakers focus on that event. Ale proč jsem to tam nedal, je protože nikdo z těchto mluvčích se nezaměřoval na tuto událost. Either someone here or if they're listening, they can correct me on that. Ale pokud někdo tady, nebo jak lidé poslouchají, mohou mě opravit s tímto. It's this way mark that we're discussing, Takže je to tento milník, který rozebíráme, nedělní zákon. and these speakers are giving different dates A tyto mluvčí dávají rozdílné datumy, that they would mark as the Sunday které law. by označily jako nedělní zákon. Did that clarify the question, Sakai? Pomohlo to s tou otázkou, Zakaji? Is it salvational Je to spasné, if you get the wrong one? pokud budete mít ten špatný? I'll say the same question in a different way. Řeknu stejnou otázku jiným způsobem. Are you teaching error, Učíte error, chybu, you being one of these 5 people, vy, pokud jste jedni z těchto 5 učitelů, if your study focuses or says it's the wrong date, pokud vaše studium se soustředí a říká, že je to the wrong špatný event? datum, špatná událost. Gloria? Yes. Gloria? It depends. Záleží. I'm asking you if you could go over the repeating patterns Chtěla bych se zeptat, jestli byste mohli jít skrze ten opakující se of when vzorec the test comes. toho, kdy ten test přichází.
If the test comes at the Sunday law waymark, Pokud ten test přichází v tom milníku nedělního this zákona, would be what day we choose would be a salvational issue. tak by to byl datum, kdybychom to označili jako, že je to spasné. If we put the test at loud cry, as we understand Pokud dáme- and have been taught, Pokud dáme ten test na hlasité volání, jak tomu rozumíme a jak to bylo učeno, I don't know. I guess it doesn't matter. I mean, our test is still ahead of us, so we have time to come to a consensus. myslím, že je to jedno, ale pokud ten test je před námi, tak máme stále čas, abychom přišli ke spojenému So if I myšlení. can summarize what you said, tell me Takže if I'm já correct. teďka shrnu, co jsi řekla a řekni mi, jestli to je tak správně. You believe věříš? that the test, Ty věříš, že ten test, I presume you mean the Sunday law a test. hádám, že myslíš test nedělního zákona. Ellen White might call it the great Ellen test. Whiteová to možná nazývá velkým testem. You believe that test is Ty ahead of věříš, že us. ten test je před námi. So we're not being tested on the Sunday Takže law my yet. nejsme zkoušeni z nedělního zákona teď. And therefore, A proto this waymark that has an arrow pointing to it, tento milník, který tam má tu šipku, jak na to ukazuje ta šipka, it's not salvational to know whether it's July, November, December or January. není spasné vědět, zda to je červenec, listopad, prosinec nebo leden. Did I get that right? Pochopil jsem to správně? Sort of. I believe that Tak nějak. Sunday law waymark is July 18. Věřím, že milník nedělního zákona je červenec, 18. července, Is at the loud cry. a ten test je u hlasitého volání. What did I say that was not in agreement with what you said when you said sort of? Co jsem řekla, co nebylo se souhlasem s tím, co jsi řekla, protože jsi řekla tak nějak. That whichever date that we choose is not salvational. Že ať jakýkoliv datum vybereme, že to není spasné. Byla to ta otázka? I would say it is salvational. Ale já bych asi řekla, že je to Did you change your spasné. opinion? Yes. Takže jsi změnila svůj Okay, názor? so you Ano. believe it is salvational. Yes. Yeah. Takže ty říkáš, že je to spasné? Ano. Okay, so if I can just okay, okay. So tell me if this is part of your thinking. Takže řekni mi, jestli toto je součástí tvého přemýšlení. To understand what the loud cry would be, Bychom porozuměli, the event, co je to hlasité volání, ta událost, you have to take some steps to get there. musíš udělat nějaké kroky, aby si se tam dostala. And if the start of your journey is wrong, A pokud začátek tvé cesty je špatný, the end of your journey will be tak wrong. konec tvé cesty bude špatný. So whether or not the test is in the future or not, Takže ať ten test je v budoucnosti nebo ne, it doesn't seem to make a difference. nezdá se, že by tam byl nějaký rozdíl. Because if you start at the wrong date, Protože pokud začneš na špatném datumu, you'll be going down the wrong path. půjdeš špatnou cestou. And therefore, for you, it's salvational. A proto pro tebe to je spasné. Did I get that right? Pochopil jsem to správně? Ano. Okay. Dobře. For everybody online, I was just reiterating or rephrasing what Gloria said. They're not my thoughts. Pro všechny online, já jsem jenom přefrázoval, co říkala Glorie, to nejsou moje myšlenky. Debbie, Debbie? I was going to say no. Já jsem chtěla říct It's ne. not salvational. Není to And spasné. the reason being A důvodem proto je, the Sunday law has become very complex. že nedělní zákon se stal velmi komplexním
And not all of the 5 speakers, A ne všech 5 mluvčích, but some of them have brought ale forward některé the z nich idea of a period mají of time. mají nápad, že takový, že to perioda And času, bookending úsek, different dates. dávají různé datumy And I think there's merit in that. a myslím si, že tam je váha v tom. And just picking up on what was just said, A vzhledem k tomu, co jsi právě řekla, I think of the agricultural model myslím, že ten plnohospodářský model, where it explains to us different people coming in at different places kde rozdílné lidé přicházejí na rozdílných místech into the message, do poselství, but all ending up into present truth. ale všichni končí v přítomné pravdě. So at the moment, my thinking is that it's not salvational. Takže momentálně nad tím přemýšlím tak, že to není spasné. I think there's merit in each of the 5 speakers. Myslím si, že tu je váha u každého z I těch think 5 there is mluvčích. merit in each of the 5 speakers' studies. Myslím, že tu je váha v každém tom studiu těch mluvčích. Skončila? Does everybody understand what Debbie just said? Rozumíte všichni tomu, co právě Debbie řekla? Okay, so nobody said no. Dobrá, takže nikdo neřekl ne. So let's unpack a little bit of what she said. Takže pojďme to trošku rozebrat, to, co ona řekla. I take it then everybody understands what the term bookend means. Vem to tak, že rozumíte všichni tomu, co to bookend, ten úsek znamená. Jakože to je od začátku do konce, jakože to je úsek. Pokusím se to nakreslit. So if I were to do this, Takže kdybych udělal tohle, and I'll call that start and end, a nazvu to začátkem a koncem, I'll call it alpha and omega, so you'll nebo to know nazvu what that means. jako alfa a omega, abyste všichni věděli, co to znamená. Is that what you mean, Debbie, when you said bookend? Je to to, co znamená, co myslíš, Debbie, když jsi řekla tady ten bookend, tady we're ten taking a úsek? singular waymark called the Sunday law, Vememe jednotlivý milník, který nazveme nedělním and we're zákonem, saying that's a period of time. a my říkáme, že je to perioda času, úsek času. Is that what you've described? Je to to, co jsi popsala? Ano. So I'll put time. Takže sem dám čas. And you said several speakers teach this. A ty jsi řekla, že několik učitelů toto učí. Yes. Ano. Could you tell me who? Můžeš mi říct, kdo? Arian, I believe Aaron Arian. as well has Věřím, že Aaron také. not any difficulty Mm, with that. And I do believe Elder Terry is bringing that out. A věřím, že starší Terry tady to přináší také. So, from your understanding of what's been taught, Takže z tvého porozumění, Arian, Aaron, and Terry teach that the Sunday law is a period of time. takže z tvého porozumění to, co tito učitelé Arian, Aaron, Terry učí, je, že to je úsek toho času, že učí vlastně úsek, I'm not sure if časový they úsek. would, Přidala bych i Kurtise. I'm not sure if they would all put it simply,
Nejsem, the Sunday law is a period of time. nejsem si jistá, jestli všichni by to řekli takto jednoduše, že nedělní zákon je časový úsek. Have I misunderstood the term bookend then? Rozuměl jsem špatně No. tomu termínu bookend, ten časový úsek, ne? I think with Elder Terry, possibly there's a greater emphasis on a specific date, but she does as well bring in a period of time. Myslím, že u starší Terry, že ona dává větší váhu na jeden určitý datum, ale myslím, že tam poukazuje na ten úsek také. Takže poukazuje více na určitý datum. But I believe also that she agrees with the idea of a period of time. Ale věřím, že ona také souhlasí s tím nápadem toho časového úseku. Forgive me, you mentioned a second element in your initial response. First was the concept of bookending, and you mentioned something else. I've forgotten what that was. Ty jsi zmínila ještě další element. A ty jsi zmínila vlastně tento časový úsek a ještě tam byl druhý element. Zapomněl jsem, co to bylo. Can you remember, or someone else? I brought in complexity. Pamatuješ si? Přinesla jsem komplexnost. I brought in complexity of the Sunday law itself. Okay, Tu so that- komplexnost nedělního zákona samého o sobě. And then I mentioned the agricultural model. That's it. A také jsem zmínila ten plnohospodářský model. To je ono. So you mentioned about agriculture, Takže ty jsi zmínila plnohospodářský model. and you mentioned agriculture because you said in that model, Ty jsi řekla, že v tomto modelu people come in at different times, lidé přicházejí v různých časech, but they all end at the same point. ale že všechny skončí ve stejném bodě. I actually didn't say bring it to the end. I said they end up in present truth. So they're on the path. Neřekla jsem, že přicházejí ke konci, ale že končí v té Okay, so they přítomné come at pravdě. different times and they're all on the path. Na té cestě. Dobře, takže přicházejí v různých časech, ale jsou všichni na cestě. Ano. That's what you said? Je to, co Yes. jsi řekla? Ano. My reasoning was in reference to I'll just ask a couple more questions on that. Zeptám se ještě více What otázek ohledně agricultural toho. model is that you're referring to? Jaký plnohospodářský model to je, na který ty Plowing. poukazuješ? early rain, latter rain, harvest. Orba, ranní déšť, pozdní déšť a žeň. And you said they are on the path. A ty jsi řekla, že oni jsou na cestě? Us. My? Where's the path in this agricultural model? A kde je ta cesta v tomto plnohospodářském modelu? It would be the thread of present truth. Bylo by to ohledně té No, you přítomné can't do pravdy. Ty víš, že to nemůžeš udělat. You can't add another model onto this model. Nemůžeš přidávat další model na I vrch was tohoto making an modelu. analogy, but it probably doesn't work. Ano, jenom jsem se snažila udělat analogii. And the they A to oni aren't traveling along this path necestují po této cestě, if it's an agricultural model. pokud je to plnohospodářský model, Because then the question is who the they would be. protože pak bylo otázkou, kdo jsou ti oni. It starts with the seed, so I guess Začíná to yes, the seed starts with the seed. začíná to s tím zrnem, The seed starts here. takže to zrno začíná tady.
the beginning of the early rain? Ne, na začátku toho ranního deště. My only point is that the seed do not begin at the beginning in an agricultural model. Takže moje jediná pointa je, že to semeno nezačíná vlastně na úplném začátku toho plnohospodářského modelu. So you have to be careful to say that they travel along this path. Takže musíš být opatrná, když říkáš, že oni cestují po této cestě. I understand. Because the Rozumím. model's teaching something different. Protože ten model učí něco jiného. So you said people join at different stages. Takže ty jsi řekla, Yes. že lidé se připojují na různých místech. Ano. Person one, Člověk jedna. we'll start here. You tell me when. My question is, when did they join? You tell me when to Řekni mě, stop. kdy zastavit, kdy oni se připojili. Sorry, I'm not understanding. No, Person one, nerozumím. You said that everybody joins at a different time. Ty jsi řekla, že každý se připojuje v jiném čase. and we would define joining as baptism? A my bychom definovali připojení se jako křest. You said the path. Ty jsi řekla cesta. So I just went along with that. Tak jsem šel s tím. So if the path began here, Pokud ta cesta začíná tady, some random person, nějaký they join. člověk se Tell me připojí, when I'm going to carry on moving my pen and you tell me when to stop. That indicates when they've joined. budu posouvat mojí tuškou a oni se, kde mě řekneš, že mám zastavit, tak tam se oni připojili. I'm going to begin. Oops. Začnu. Ups. It doesn't like my pen. Okay. Tell me when to stop. Dobrá, tak řekni mi, kdy mám přestat. There. Kdy mám zastavit tady? No, I mean, I'll tell you when to stop. Ne, řeknu ti, kdy máš zastavit. Zastav. Person number 2. Člověk číslo 2. There. Tady. Stop. Zastav. Yeah. Tady. So person number 2, Takže člověk číslo 2, that's their history and that's the history of number 1. to je jejich historie a tady to je historie číslo 1. That's what you told us. Takže to je to, co jsi nám řekl. Correct. So person number 2 has never received an early rain. Takže člověk v číslo 2 nikdy nedostal ranní déšť. Actually, I was having it stop between early rain, latter rain, like still in that dispensation. Yeah. Já jsem to chtěla zastavit mezi ranním a pozdním deštěm, ale stále v té dispensaci, té epoše. Tady? Ano. But you are correct. Ale měl jsi pravdu? Had not entered during the early rain period. Oni nevstoupili na začátku toho ranního deště. They may not have heard all of the early rain. Možná neslyšeli všechno z toho ranního deště, z toho poselství. I'll ask my question. Zeptám se na svoji otázku. Can someone reach maturity if they haven't had an early rain? Může někdo získat jakoby dospělosti, jakoby dozrání, pokud nedostali ranní They have to déšť? catch up. Ne, musí to dohnat. And if you just threw some seeds on the ground, A pokud jenom hodíš nějaký semena na zem, would it take root and flourish ready for harvest? zakořenilo by se to a bylo by to připraveno na žeň? If the ground hadn't been prepared properly beforehand.
Pokud ta půda nebude pořádně připravena předtím, In the natural world, it's possible, v přirozeném světě to je možné, but in the spiritual world, it wouldn't be ideal. ale v duchovním světě by to nebylo Plowing ideální. has to prepare the ground. Ta orba musí připravit tu zem. Sorry, you said the farmer has to plough the ground first Takže ty Yes. říkáš, že ten farmář musí první orat tu zem? Ano, in the natural world. v přirozeném Yes. světě. Ano. So I didn't mean to labour the point, Já jsem nechtěl pracovat na tomto bodě, but the way you've understood the agricultural model ale tak, jak si porozuměla plnohospodářskému modelu, isn't correct. není to I was správné. gathering that. You can't join at different stages. Nemůžeš se připojit na různých místech. So if I may So what you can't do Takže co nemůžeš dělat, is take the date that you joined že by si vzala datum, kdy ty jsi se připojila and Jonathan joined a kdy se Jonathan připojil and put them on an agricultural model or line as shown on this whiteboard. a dáte na plnohospodářský model nebo na tuto linii, která je ukázána na té tabuli. If you expect to get to harvest, Pokud se dostaneš ke žni, you literally, ty, doslova, you have to have begun musíš začít tady. you have to go the whole experience. Musíš jít skrze celou tu zkušenost. And we know, A my I víme, assume, hádám, that Jonathan arrived in the movement on a different date than you did. že Jonathan přišel do hnutí jiný datum, než si přišla ty. But if he wants to get to harvest, Ale pokud on se chce dostat ke žni, his line has to look exactly the same as yours. jeho linie musí vypadat přesně stejně jako tvoje. In fact, everyone's does. Ve skutečnosti každého. So the agricultural model actually teaches Takže ten plnohospodářský model vlastně učí, that everybody starts at the same point. že všichni začínají na stejném místě. And that point isn't a literal date, A to místo není doslovný datum, which is what these two lines were describing. což není to, co tyto dvě linie popisovaly. Okay, so if that makes sense to everybody, Dobrá, takže pokud toto dává smysl všem, so you listed 4 people, you didn't list Eleanor, so I assume you don't know if Eleanor bookends like this. takže ty jsi sem dala 4 lidi a nezmínila si Elenu, takže ty nevíš, jestli Elena učí tento časový úsek. Anybody else have a comment on this? Někdo jiný má nějaký komentář k tomuto? So Debbie said, Takže Debbie řekla, we'll leave the agricultural bit aside necháme ten plnohospodářský model because the stranou, son-in-law message is complicated, protože poselství nedělního zákona je komplikované and because at least 4 of the speakers are bookending this singular waymark. a protože aspoň 4 z těchto učitelů vlastně uzavírají, dělají tento časový úsek toho milníku. Therefore, if one is teaching one date and another is teaching another date, it doesn't matter. Proto když jeden z nich učí jeden datum a další datum, tak na tom nezáleží. Is that a fair summary of what you said? Je to dobré shrnutí toho, co jsi řekla? So, does anybody disagree with what Debbie said, that these 4 teachers are teaching this model that's shown on the board? Takže je tu někdo, kdo nesouhlasí s tím, co Debbie řekla, že tyto 4 učitelé učí to, co je tady na tabuli. When you've listened to the speakers, Když posloucháte učitele, do you think that's what they're teaching?
Myslíte si, že to je to, co oni učí? or are they teaching something different? Nebo učí něco jiného? I think Gloria says it's different, Myslím, že Gloria říká, že je to něco jiného. at least for Terry. Aspoň pro Terry. I don't know what impression others have got. A nevím, co si o tom myslí ostatní. So we'll take Kathy. Did you have your hand up? Takže vezmeme No, I Kathy. wasn't sure. Okay. Měla si ruku nahoře. They do have their own date. Oni mají své vlastní datumy. Each speaker has a date that they focus. Každý z těch lidí mají datum, na který se soustředí. I'm not sure about Curtis, but I know the first three do say they're okay with bookending the dates. Nevím jak Curtis, ale myslím si, že ty první 3 učitelé říkají, že jsou v pohodě s tím uzavřeným časovým úsekem. S tím časovým úsekem. Finished? Skočila jsi? Ano. Kathy, are you okay with bookending dates? Katy, jsi v pohodě ty s tímto časovým úsekem? Yes. Ano. What does it mean to you to bookend? Co to pro tebe znamená, If I ask tento you- uzavřený časový úsek? Pokud bych se tě Tell me zeptal, what event was the Sunday law, řekni mi, jaká událost byla nedělní zákon. you would say, Ty bys si řekla, like, I like dates. You'd say- myslím datumy. Ty bys si řekla, November 5th. 5. You say November listopad. 5th. Ty bys si That's řekla not 5. bookending. listopad? No. To není uzavřený, to není ten I'll give you another go. časový úsek, takže tě nechám to udělat znova. Part of the election process, all those dates. Ale je to součástí těch voleb, toho procesu těch voleb, I'll do it again. tyto datumy. Kathy, tell me what the Sunday law date is. Udělám to znova. Katy, řekni mě, jaký je ten datum nedělního You're gonna give me zákona. a range. A ty mě dáš Because you're gonna bookend, you said. What you're saying. ten July časový 18th úsek. and January 20th. Jsem neslyšela? Did you translate that? No, I thought not. July 18th, Červenec, 18. červenec January 2025. až 20. ledna 2025. So you're going from July to January. Takže ty jdeš od července do ledna. That's the Sunday law. To je ten nedělní zákon. No, I think the July 18th, I was thinking it was the image of the beast. U toho 18. července jsem si myslela, že je to obraz šelmy. We're just doing Sunday law. Okay. My děláme jenom nedělní So zákon. November 5th, I would go November 5th to January 20th. Já bych šla od 5. listopadu do 20. ledna. I have no idea what image of the beast means. Some people might. Nemám tušení, co obraz šelmy znamená, někteří lidé možná. So I'm going to say to you, tell me what the Sunday law event is, and you're going to Takže- say it's November to January. Takže já ti říkám, řekni mě, co je to ten nedělní zákon a ty mi říkáš, že je to od 5. listopadu do 20. ledna. Is that correct? Je to tak správně? I'm okay with the bookending. Jsem v pohodě s tím časovým úsekem, Because I don't think the date is salvational. protože si nemyslím, že ten ten datum je vlastní. So if I asked you, when's the end of the Sunday law? Takže když se tě zeptám, kdy je konec nedělního zákona, You say January. ty mi řekneš leden. That's what you just said. To je to, co jsi právě řekla. Unless I misunderstood you. Pokud jsem ti špatně neporozuměl. So we're in the Sunday law period. Takže my jsme v periodě nedělního zákona. No, we're at the Sunday law waymark.
Ne, jsme u milníku nedělního And zákona. you said that waymark is a period of time from A ty jsi November řekla, to January. že ten milník je časový úsek, který jde od listopadu k lednu. I think that's what you said. Myslím, že to je to, co jsi řekla. But the date I focus on is November 5th. Ale ten datum, na který jsem se soustředila, je 5. listopad. So if I asked you what the end of the Sunday law is, you'd say January. Takže když se tě zeptám na to, co je konec toho nedělního zákona, řekla by si leden. Is that correct? Je to tak správně? I guess if that's how a bookend would work, yes. Ano, hádám, že to má ten časový úsek. It's your bookend. I didn't do it. Je to tvůj časový úsek, já to nedělal. I'm just trying to reiterate or clarify what you're saying. I'm not doing anything. Snažím se pochopit a říct si, co ty říkáš. Já nedělám nic. I've just drawn what you said. Já jenom maluju, co jsi řekla. November, January. Listopad, leden. The beginning and the end. Začátek a konec. That's what you said, yeah? Je to to, co jsi řekla? Ano? I guess I'm not. Myslím, že to neříkám. Myslím, že s tím nejsem v pohodě. I'm still, November 5th is my main date. Protože pro mě ten 5. listopad je hlavní datum. So you don't agree with bookending. Takže ty nesouhlasíš s Guess tím not. časovým úsekem. Hádám, že ne. So you don't agree with at least some of these speakers when they bookend. They're wrong to do that. according to Takže you. ty nesouhlasíš s těmi některými učiteli, kteří dělají časový úsek. Podle tebe to mají špatně. I guess because they've all given their dates, but they all say, I'm okay with bookending. Hádám, že protože oni všichni dali svůj datum, ale říkají, že jsou v pohodě s časovým úsekem bez vysvětlení. Takže každý z těch učitelů má datum, That they promote, který, and then they say, I'm okay with bookending. za kterým stojí, ale pak říkají, že jsou v pohodě s časovým úsekem. So I got that, Ano, chápu to. and I asked you, A zeptala jsem se tě, are you okay with bookending? jsi ty v pohodě s tím časovým úsekem? First you said yes, and then you say no. Prvně si řekla ano, pak si řekla ne. I'm okay with it, but my focus is November 5th. I guess I can't go any further than that. Jsem s tím v pohodě, ale moje hlavní zaměření je na 5. I'll help listopad. you go further. Myslím, že dál nemůžu skrze to The jít, Sunday law is s a tím period of pokračovat. time. Pomůžu ti s tím. Takže nedělní in zákon je November, časový ending in úsek, za January. který začíná listopadem a končí v lednu. I'm just repeating what you've said. Já říkám jenom opakuji, co jsi Is říkala that ty. correct? Je to tak správně? As best I can understand, yes. A tak nejlépe, jak tomu mohu porozumět, tak ano. So then I could ask you, what's the end of the Sunday law? Takže pak bych se tě také mohl zeptat, jaký je Waymark. konec nedělního zákona? Jaký milník? And you'd say January. A ty by si mi řekla leden. And if I asked you what the beginning of the Sunday law is, you'd say November. A když bych se tě zeptala, jaký je začátek nedělního zákona, řekla by si mi listopad. So you are okay with bookending. Takže jsi v pohodě s tím časovým úsekem. Ano, Okay. Okay. dobrá. Anyone else? Někdo další? Annabelle. Annabelle. I was about to ask, I can finish any time you want me to now. Chtěla Is jsem that se 15? zeptat. Mohu skončit, kdy chceš. Bylo to 15? Go ahead, Annabelle. Tak pokračuje, Annabelle. It
doesn't seem to make sense to me that the beginning of a period of time should begin with a period of time. Nedává mi smysl, že začátek úseku by měl začínat začátkem úseku. Ten zlatý obraz byl nastaven a měl by být postaven najednou. Finished? Skončila se? So, did everybody understand what Annabelle said? Rozuměli jste všichni, co Annabelle řekla? So, let's walk through a little bit together, Annabelle. Takže pojďme spolu skrze to. This is Annabelle? 2019. Toto je 2019. Do you know what this date would be? Víš, jaký datum by byl tento? If you're not sure, it doesn't matter. Pokud se nejsi jistá, tak to nevadí. That's the close of probation. That's the Toto loud by cry. bylo uzavření milosti, toto by bylo hlasité volání. Someone help me? Někdo mi pomůže? That's 2018. 2018, to je 2018. That's when Tess goes to the United States and delivers what we call the midnight cry message. To je, kdy Tess jde do Ameriky a dává to, co my nazýváme jako půlnoční volání. You familiar with that? Jsi s tím v pohodě? Yeah, Ano? vaguely. Tak nějak? Yeah. Ano? Okay. And 2019 is when we split with the FFA. A 2019 je, kdy my jsme se rozdělili z FFA. Annabelle, do you know what this date would be? Annabelle, víš, The jaký beginning. datum by byl tento, ten začátek? Thank you. 2014. So, Děkuji. all of us should have some understanding Takže všichni z nás bychom měli mít nějaké porozumění. not to this bit, but what date is this one? Ne tady tomu kousku, ale co to je? Someone can just shout out. Někdo to jenom zařvěte? 2012. 2012. Is that what you said? Je to to, co jsi řekla? No. So in 2012, Takže 2012 this would be the agitation. toto by byla agitace. Some people might call it. Někteří lidé by to What would nazvali. you call it, Jonathan? Jak bys to nazval, Jonatáne? Label. What label would you give it? Jakou nálepku by si tomu dal? So could I call it a loud cry? Mohl bych to nazvat hlasitém volání? So there's a Hlasitým cry voláním, in ano. 2012 that says, in 2 years there's a Sunday law. Je tu volání 2012, které říká, že za 2 roky bude nedělní zákon. And everyone in the know of what's happening, because it was all done behind closed doors, A všichni vědí, co se děje, protože to bylo. everyone who knew about this, I'm going to say something, it was all done behind closed doors. Všichni, co o tom věděli, bylo to uděláno, řeknu, za zavřenými dveřmi. They reject that Oni to odmítli, because the question that they ask protože otázka, na kterou se zeptali, is, what are you actually predicting Byla- besides a date? co vlastně předvídáš, kromě jenom toho datumu. And the answer is, A ta odpověď byla, what was the answer when the people say, date's fine, but what are you predicting? jaká byla odpověď k tomu, že říkali, datum je v pohodě, ale co předvídáš? And what was the answer to that question? Jaká byla odpověď na tuto otázku? I have no idea. Netuším, nevím. So there was no idea what's been predicted. Takže tady se nevědělo, co bylo předvídáno. Just some nebulous idea that it's 2014.
jenom nějaký nápad, že to bylo 2014. So somewhere in this history here, Takže někde v této historii tady something significant happens. něco významného se stalo. What's that? A co to bylo? What's the significant thing that happens in the history between 2018 to 2019? Co je ta významná věc, která se stala v té historii mezi 2018 a Elder Tess 2019? told us what it was. Starší Tess nás učila, co to bylo. Even though this is a study and I say we're not going to give titles, I can't stop calling her Elder Test either. I když jsem v tomto studiu řekla, že nebudeme dávat tituly, tak bych tam dal starší Tess také. So Elder Tess is going to take us back Takže starší Tess nás veme zpět 5 years. 5 let. It's been 5 years and she's going to say, let me tell you what the Sunday law was. Je to 5 let a ona nás veme zpět a řekne nám, já vám řeknu, co byl And ten would you nedělní remember what she zákon. said? A pamatuješ si, co ona řekla? Not in detail, but just sort of as a general idea. Ne jako detaily, ale jako takový obecný nápad. She showed us that it was the beginning of the Sunday law time period. Ukázala certainly nám, že did to do byl that. začátek toho nedělního časového She did a úseku. little bit more. Ale řekla ještě toho více. Can anybody help us? Někdo nám může pomoci? There were about 26 various events. Těch událostí tam bylo 26. That she was able to link A ona byla schopná je to what the Sunday law was representing. vypsat a ukázat, co ten nedělní zákon So she reprezentuje. said Takže ona řekla, that this singular waymark, the Sunday law, že ten jednotlivý milník toho nedělního zákona, which triggers the Sunday law dispensation, který poukazuje na tu periodu actually nedělního was a zákona, series of events že to vlastně byla série that událostí, happened over a period of time. které se stala po dobu určitého nějakého času. She could be wrong, Mohla to mít špatně, but most people accepted that model, that idea. ale většina lidí akceptovala ten model, ten nápad. I think all people did. Myslím, že všichni lidé. So I think when you go back to her model of the pre-Sunday law, Takže když jdete do toho modelu, do jejího modelu toho she did talk about nedělního zákona kněží, bookending or having a period of time for a singular waymark. tak ona učila vlastně ten časový úsek pro jeden jednotlivý milník. So we do have precedents for it. Takže my máme precedenci, Does that tu help answer schopnost your to udělat. concern, Annabelle? Pomohlo ti to pomohlo ti to, Okay, Annabelle? so I'm Ano. going to summarize and then we're going to close. Dobrá, já teďka shrnu a pak to uzavřeme. We haven't quite got to a conclusion yet, though. Jsme se úplně k závěru. So the reason why we're talking about the Sunday law in the way we are Takže důvod, proč mluvíme o nedělním zákoně způsobem, jakým o něm mluvíme, is because we've come to a time where we should be mature, je protože jsme přišli k bodu, kde bychom měli být dost, jakoby which means we should be zralými, able to understand, learn and make decisions for ourselves. že bychom měli být schopni porozumět, učit se a dělat rozhodnutí pro sebe sami. There are 5 speakers, Je tu 5 učitelů and what binds all of their studies together is that they're connected to the US elections last year. a co všechny je spojuje,
je volby minulého roku v Americe. There were 5 significant events, Bylo tam 5 významných but they událostí, focus on 4 of them. ale oni se soustředí na 4 z nich. The August DNC is not one that's on their radar. A ten srpen DNC I asked the není question, tady na tom radaru a zeptal jsem is it se na otázku. salvational to know which of these dates Je spasné vědět, jaký z těchto datumů, which is the correct one? jaký z nich je ten správný? Gloria said yes. Gloria řekla, že ano. Others have said, Ostatní řekli, and that was I think Debbie and Kathy, myslím, že to byla Debbie a Kathy, no, it's not salvational. že ne, že to není spasné. And the reason it's not salvational A důvod, proč to není spasné, is because that singular waymark, the Sunday law, je protože tento jednotlivý milník, ten nedělní zákon, can be considered as a period of time. může být brán v potaz jako časový And úsek. the term that's used to describe that is bookending. A ten termín, který se proto používá, je jakoby kniha, jakoby začátek a konec, že to má. There's not clarity on whether or not Eleanor is teaching this, Není tu jasné, zda Elena toto učí také, but at least 4 speakers have been listed. ale aspoň 4 učitelé jsou tu byli vypsáni. And we just spoke in this graphic A v této grafice jsme mluvili about a defense that you can in fact have this period of time or bookending of the Sunday law waymark. o obraně toho, že tady ten časový úsek může být v tom milníku nedělního zákona. So I'm going to call this the priest Sunday law. Nazvu to nedělní zákon kněží. So I'm sure these speakers are going to message me Jsem si jistý, že tyto mluvčí mi napíšou and set the record straight. a napraví to, But I don't think all these 4 people are bookending the Sunday law. ale nemyslím si, že všichni tyto 4 učitelé dávají časový úsek k tomu nedělnímu zákonu. I think it might sound like that. Možná to tak zní. They may have given the suggestion Oni možná dávají návrh, but I don't think they all would believe it in the way that it's been described here. ale nemyslím si, že by oni všichni věřili tomu tak, jak to tady bylo popsáno. And I think that's one of the reasons when I probed Kathy that she was struggling with this bookending concept. A myslím si, že to je jeden z těch důvodů, proč také When Kathy I, měla problém s tímto konceptem. Pushed Kathy, that's why I think she struggled with this bookending concept. Když jsem na ní trošku zatlačila, tak ona měla problém s tímto konceptem toho časového úseku. That when I asked her to really tell us what she thinks, she gravitates to one event. Když jsem se jí zeptal, co ona si opravdu o tom mluví, tak ona vlastně gravituje k té jedné události. So I will correct this if I'm wrong. Takže opravím to, pokud to mám špatně. But I don't think Aaron teaches it, and I don't think Elder Terry does either. Myslím, že Aaron to naučí a myslím si, že starší test to také Terry to taky naučí. I did have a hand up, but we're closed now and we'll carry on tomorrow. Máme tu ruce nahoře, ale budeme teďka uzavírat a budeme pokračovat zítra. And hopefully they'll get back to us by then. Snad oni se nám ozvou zpět do té doby. Let's pray. Pojďme se pomodlit. Holy God,
Please guide and direct us Svatý Bože, veď si nás a nasměrovávej se to a nás clearer understanding of your word. k jasnějšímu porozumění tvého slova. Help each of us Pomož každému z nás, to be able to discern abychom byli schopni rozpoznat, what's right and what's wrong, co je správné a co je špatné. and therefore we will be able to come to our own conclusion A proto přijít k našemu based upon vlastnímu the evidence in front of us. závěru s evidencí, která je před námi. In Jesus' name. Amen. Ježíšově jméně. Amen.